Vaše pračka najednou přestala fungovat? Možná je čas vyměnit uhlíky v motoru. Uhlíky jsou malé, ale velmi důležité součástky, které přenáší elektrický proud na rotor motoru. Postupem času se opotřebávají, což může vést k problémům s chodem motoru. Před výměnou si připravte potřebné nástroje. Nové uhlíky, šrobovák, kleště. Nezapomeňte pračku odpojit od elektrické sítě pro bezpečnost. A nyní už k samotné výměně. V naší nabídce máme mnoho druhů uhlíku, ať už podle rozměru, nebo přímo dle přesného modelu pračky. Pokud si nevíte s výběrem rady, rádi vám poradíme. Díky za sledování.